hlavničku ministerstva financí, ale daně jako efektivní nástroj proti drogové politiky státu. Vítám zde ministryni financí paní Alenu Schillerovou. Dobrý den. Ministra zdravotnictví pana Adama Vojtěcha. Dobrý den. Národní protidrogovou koordinátorku paní Jarmilu Vedralovou. Dobrý den. Předsedkyni společnosti pro léčbu závislosti na tabáku paní Evu Králíkovou. Dobrý den. A přednostu kliniky adiktologie první lékařské fakulty a všeobecné fakultní nemocnice v Praze pana Michala Mijovského. Předávám slovo paní ministryni. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem velmi ráda, že jste přišli v tak hojném počtu, abyste s námi prožili tady společnou tiskovou konferenci s ministrem zdravotnictví, protože se domnívám, že je záhodno prezentovat tady, co všechno se udělalo na poli státním a vládním v různých oblastech, ať už je to boje proti hazardu, ať už je to boje proti různým závislostem, ale samozřejmě i souvisejících dalších oblastech, a abychom si řekli, co se dá udělat více. Já bych chtěla především říct, že se Česká republika díky připraveným zákonům z dílny ministerstva financí, které byly prosazeny už v minulém volebním období a na které chceme navázat, přestala být kasínem v srdci Evropy. Já jsem to prezentovala asi před 2 měsíci na tiskové konferenci k výsledkům hazardu, kde jsem jasně řekla, že počet provozoven, které provozují hazard v roce 2012, byl 7542. Zatímco v roce 2019 je to 1801. Počet automatů v roce 2012 byl 74 502 a v roce 2019 je to 38 947. Máme stále více obcí, které jsou zcela bez hazardu, je jich asi 457, a to ministerstvo financí plně respektuje rozhodnutí ústavního soudu, kde ústavní soud řekl, že při své rozhodovací činnosti, kde povolujeme hazard, máme respektovat vůli těch jednotlivých obcí. Máme místa, kde, prezentovali jsme to na té tiskové konferenci, kde byl hazard v centrech měst a obcí, dnes tam máme tam různé knihovny, máme tam prodejny a máme tam naprosto jiné podmínky. Dostali jsme hazard z okolí škol, jsou místa, kde nesmí hazard v žádném případě být provozován. A to si myslím, že je obrovský kus práce, který byl vykonán a který bral České republice její dobré jméno, naší krásné zemi. Další oblastí, kde bylo dosaženo velkého úspěchu, je ten, že jsme přestali být popelníkem Evropy. Skončilo kouření v restauracích, barech, na kulturních akcích nebo zastávkách MHD. Ubyly závislé, je tady ochrana před pasivním kouřením, zdravé, kultivované veřejné prostředí. Další obrovský krok. Kultivujeme trh také v oblasti směnáren. Víte, že z dílny ministerstva financí je zákon, který začal být účinný v tomto roce, prosadili jsme ho v minulém roce, a to je novela zákona o směnárenské činnosti, kde jednoznačně jsme zavedli povinnost a možnost odstoupit pro klienty směnáren, odstoupit do 3 hodin od nevýhodné směny. Zavedli jsme tam jednoznačné označení kurzu, žádné VIP kurzy, malé kurzy, velké kurzy, tabulky, ve kterých se nikdo nevyznal a pak vlastně nevěděl, za kolik směňuje peníze. Bojujeme proti těmto šmejdům a snažíme se je odstraňovat a touto regulací jsme učinili velice významný krok. Určitě musím zmínit v této souvislosti i tu skutečnost, že řešíme daňové úniky velkých korporací. Podvody na DPH, krácení tržeb, ale to už je jiná kapitola a jiné téma, také velmi významné. Stáli jsme před otázkou, jak dál. Za mnou několikrát na jednání byl ministr zdravotnictví, koordinátorka pro drogové závislosti, prezentovali mě celospolečenské náklady spojené s hazardem, které činí 15 miliard korun ročně. Spojené náklady celospolečenské spojené s alkoholem, ty činí 60 miliard korun ročně. A spojené s následky kouření, to je, prosím, podržte se, 100 miliard korun ročně. To jsou celospolečenské náklady, které vynakládáme na odstranění těchto následků.
Takže jsme začali se zaobírat myšlenkou, jak naložit s tímto problémem dále. A samozřejmě oblast daní je jedna z důležitých oblastí, kde se tento vliv také projeví a kde je možné takto činit. Tak když prostě jste jediný, kdo může něco udělat, tak prostě to udělat musíte. Na dalším slajdu vidíte rostoucí kupní sílu, která zvyšuje vyšší dostupnost zboží a služeb, včetně neřestí. Máte to v uvozovkách, to neřestí, ale víme, kam míříme. Je to v souvislosti s těmito oblastmi, o kterých já teď hovořím. Podívejte se, chci upoutat vaši pozornost na růst průměrné mzdy mezi lety 2009 a 2018 na konci roku. Ten růst je zhruba asi o 45%. A přitom pro srovnání spotřební daň na lih se zavedla naposledy v roce 2010, takže my její zvýšení provedeme po 10 letech. Bavíme se o datu účinnosti 1. lednu 2020. Na dalším slajdu vidíte výdaje státu na protidrogovou politiku, už to nechávám tady prostě ve srovnání, vidíte, že v letech 2014 to bylo zhruba něco málo přes miliardu, zatímco v roce, na konci roku 2018 se bavíme o částce 1 625 000 000, takže je tam velký nárůst. První položka, ke které přistupuje Ministerstvo financí v takzvaném sazbovém balíčku, je zvýšení spotřební daně na tvrdý alkohol. Je to zvýšení o 13%, vychází to 7,50 koruny na půl litru 40% alkoholu. Na matce, kterou tady prezentuji, tak vidíte vlastně porovnání těch jednotlivých zemí okolních. To je velice důležité, protože když jsme vlastně se rozhodovali o té sazbě, tak jsme to diskutovali s celní správou, vycházeli jsme i z těch srovnatelných zemí. Když se podíváte, tak v podstatě pořád ta sazba, kterou i po zvýšení v České republice bude nižší než je v Německu nebo například v Polsku. Samozřejmě srovnávali jsme si, protože se určitě nabídne otázka, tak já ji předejdu, srovnávali jsme si i ceny se Slovenskem, srovnávali jsme si spotřební daň s Rakouskem. Je tam vždycky, byť tam budeme teď mírně vyšší, tak je tam samozřejmě nutné posoudit i ty jednotlivé dílčí aspekty těch jednotlivých zemí. Například v Rakousku je velmi vysoká cena alkoholu, je tam vysoká marže. Se Slovenskem máme zase naprosto velice úzkou spolupráci, co se týče spolupráci na úrovni celní správy, kde jsme schopni prostě regulovat nějakým způsobem rizika, která by byla spojena s černým trhem. Jenom pro vaši informaci, černý trh v současné době s alkoholem se pohybuje, neustále klesá, pohybuje se po všech těch opatření, které jsme zavedli, zejména po takzvané metanolové aféře, kolem 3%, takže je to historicky absolutně nejnižší číslo. Při těch debatách o vyšší zdanění jsme vycházeli, a určitě na mě naváže můj vládní kolega a další zde sedící kolegové, jsme vycházeli z toho, že 900 tisíc dospělých spadá v České republice do kategorie takzvaného rizikového pití. 600 tisíc dospělých denně konzumuje alkohol, z toho 100 tisíc nadměrně. A ještě jedno velmi tvrdé číslo. V průměru se v České republice spotřebuje asi 12 litrů čistého lihu ročně, nebo čistého alkoholu čistým lihem ročně, a to prosím včetně kojenců. Takže si určitě dokážete představit, kam nás to řadí, a podle statistiky OECD nás to řadí na smutné druhé místo. Na dalším grafu vidíte spotřební daň na půl litru 40% alkoholu a její vývoj vlastně od roku 2008 až s rokem 2020. A na dalším slajdu vidíte potom sazby spotřební daně, které se týkají tvrdého alkoholu, to znamená, jaké tam budou sazby daně z lihu, a vidíte tam
jednotlivé vlastně roky, tak jak rostly tyto sazby a sazby daně z lihu obsaženého v ovocných destilátech z pěstitelského pálení. Dole máte připojené na té spodní tabulce inkaso, které stát získá a získával v průběhu let. A nyní vlastně se bavíme o tom nárůstu inkasa samozřejmě, také je tam určitý nárůst, ale jenom pro vaši informaci, u tvrdého alkoholu nárůst inkasa pro státní rozpočet bude znamenat ani ne 1 miliardu, čili zhruba 0,9 miliardy či 900 milionů. Další položka, o které se bavíme, tak je položka tabák, kdy jsme se rozhodli navýšit spotřební daň u tabákových výrobků. Ono sice mezi lety 2014 až 2018 docházelo k průběžnému malému navyšování spotřební daně, nicméně my jsme povinni, víte, že spotřební daň je nejvíce harmonizovanou daní v rámci Evropské unie a aktuálně neplníme podmínku příslušné směrnice Evropské unie, ze které vyplývá, že spotřební daň musí činit nejméně 60% vážené průměrné maloobchodní ceny. Je to něco kolem 59%. Takže my ani v tuto chvíli tuto podmínku, přestože jsme mírné navyšování prováděli, skutečně mírné asi o 2 koruny na krabičku ročně, tak jsme tuto podmínku v této chvíli nesplňujeme. Proto i to je další z argumentů, po všech těch, které jsem už zatím uvedla. Je to další z argumentů, proč jsme se rozhodli přistoupit k mnohem radikálnějšímu zvýšení, aby se tato situace už do budoucna neopakovala. Takže my navyšujeme tuto daň o 10%, což vyplývá u minimální sazby. Samozřejmě, že to vychází vždycky z konkrétní. Tam vstupují do výpočtu jednak kusy cigaret a jednak se to počítá z ceny na krabičku, tak u té minimální sazby je to asi 5,4 koruny na krabičku cigaret. Co se týče statistik, ze kterých jsme vycházeli, a zase mě moji kolegové zde sedící doplní, tak 25% osob v České republice ve věku nad 15 let kouří. My máme 2 miliony kuřáků. A 13% 16-letých studentů denně kouří cigarety. To jsou všechno věci, které samozřejmě zohledňovaly toto naše rozhodnutí. Na dalším slajdu máte minimální spotřební daň na 20 cigaret, tak jak vychází v průběhu let od roku 2008 až s tím návrhem do roku 2020. A na dalším slajdu vidíte sazby spotřební daně, kde máte podrobně rozebráno, je to pro vaše účely tak, jak vlastně v těch jednotlivých letech se vyvíjela sazba, to už je vlastně technická struktura, ze které se sazba spotřební daně skládá. A pod tím zase klasicky připojeno inkaso spotřební daně z tabákových výrobků v miliardách korun. Poslední položka, která je součástí tohoto sazbového balíčku, nebo takzvaného sazbového balíčku, je hazard. My jsme se vrátili, určitě si vzpomínáte na to, že v roce 2015 Ministerstvo financí poslalo do legislativy historicky první a velmi významný zákon o hazardu. Díky němu jsme tam, kde jsme teď. To, co jsem řekla úvodem, když jsem vám tady uváděla pokles počtu provozoven, počtu dalších zařízení, automatů, kdy jsme zavedli pro celní správu kompetenci bojovat s takzvaným nelegálním hazardem. Celní správa nám dneska tady sbírá po restauračních zařízení, kvízomaty a podobná zařízení, zabavuje je a dbá o to, aby všechny tyto nelegální provozovny zmizely vůbec z prostoru, z teritoria České republiky. Součástí byl tehdy předložený i zákon o dani z hazardu. Ministerstvo financí na něm tehdy velice pečlivě a podrobně pracovalo, vycházelo z celé řady analýz, vycházelo z analýz, spolupracovalo i s těmito různými orgány, které zastupující, ať už to bylo ministerstvo zdravotnictví, ať už to byl vládní
vládní koordinátor pro boj s hazardem a se závislostmi, ale samozřejmě provádělo si i benchmark v okolních zemích a vycházelo i z dalších analýz, jako je Lafferova křivka, a tehdy nastavilo po všech těchto analýzách, navrhlo 3 sazby. Bohužel stala se situace, jaká se stala. V tehdejší poslanecké sněmovně v tom minulém volebním období byl tento návrh přehlasován a zůstaly pouze 2 sazby. A já už jsem před 2 měsíci na tiskové konferenci k hazardu, kde jsem ty výsledky hazardu prezentovala, velice pozitivní výsledky, tak jsem řekla, že se vrátím k tomuto návrhu. Že prostě vytáhnu z šuplíku na ministerstvu financí návrh z roku 2015, takže není to žádný návrh, který bychom ušili teď horkou jehlou, ale v podstatě jsem jenom oprášila tento návrh a poslala jsem ho zpět do legislativního procesu. Takže on je založen na tehdejší podrobné důvodové zprávě, na analýze RIA, technické analýze ekonomické RIA, vychází z mezinárodní komparace, odpovídá běžné úrovni zdanění v Evropské unii a vrací zpět tedy do hry 3 sazby na místo 2. Bude to samozřejmě znamenat i určité zvýšení přínosů pro stát i obce a nebude to mít v žádném případě likvidační dopad na provozovatel, nepovede to k rozvoji černého trhu, jak jsme často strašení, protože už tyto analýzy jsme si díky Lafferově křivce tehdy prováděli. Když dovolíte, podíváme se na další slide, kde máme vlastně vývoj sazeb, tak jak se vyvíjel a tak jak ho navrhujeme nyní od 1. ledna 2020. Vracíme se tedy k tomu, aby ostatní hry byly, což jsou loterie, tomboly, malé turnaje, bingo, živé hry, abychom je zdaňovali, tedy loterie, bingo a živé hry, abychom je zdaňovali sazbou 30%, to znamená, tam zvyšujeme tuto sazbu. Vychází to, slyším, asi to tady také zazní, slyším občas, proč loterie, tam není taková míra závislosti. Samozřejmě je tam několik faktorů a už tehdy jsme k ním přistupovali. Těch 30% podle Lafferovy křivky je skutečně stupeň, kdy to ten hazard nevrhne do té černé zóny, do té šedé zóny, která vlastně by byla nelegální. To je prostě ta maximální možná míra, ze které jsme vycházeli. Rozhodně to nepoloží ten biznis, protože když se podíváme, poprosím jenom krátce na další slide, tak tady vidíte ziskovost podle druhů her a vidíte, že loterie patří k té nejziskovější oblasti. Takže rozhodně žádný rdousící efekt se tady nebude konat. Když vezmeme rozdíl mezi vklady a výnosy u tohoto druhu her, tak se nekoná žádný rdousící efekt. Nekoná se žádná likvidace, žádné uvržení do šedé zóny. Také slýchám občas, že máme tam oblast stíracích losů na internetu. Ono, možná o tom moji kolegové, co budou po mně hovořit, se zmíní, ale takový stírací los na internetu, který okamžitě, vlastně, kde okamžitě víte výsledek, tak podle analýz za závislost se tam vytvoří mnohem rychleji, než například u jiného typu hry. Co se týče ostatních her, jako jsou kurzové sázky, totalizátory, tomboly, malé turnaje, tam se navrhuje, tak jako bylo v původním návrhu, sazba 25%. No a klasicky nejrizikovější oblastí jsou automaty, takže tam se navrhuje částka 35%, minimálně cirka 100 korun za přístroj a den. A tím v tuto chvíli jsem se vyčerpala, jsem připravena odpovídat na vaše dotazy. Děkuji za pozornost. A to je pro tuto chvíli všechno, paní ministryně. Prosím, pana ministra. Dámy a pánové, dobrý den i ode mě. Jak řekla paní ministryně financí, skutečně ten záměr zvýšit daňové zatížení komodit, jako je zejména tedy alkohol a tabák, vzešel z podnětu ministerstva zdravotnictví. My jsme opakovaně měli jednání s paní ministryní a jejími kolegy právě na toto téma, protože víme, že právě
daňové zatížení alkoholu a tabáku je jedno z hlavních doporučení, které často slýcháme od Světové zdravotnické organizace a od OECD ve svých zprávách opakovaně poukazováno na to, že skutečně v oblasti konzumace alkoholu a tabáku jsme na tom špatně a že skutečně i to daňové zatížení je u nás velmi nízké. Když se podíváte na ten slide, který vidíte za mnou, tak začneme u alkoholu. Je to zcela zřejmé, že skutečně Česká republika má jedno z nejnižších zatížení alkoholu ze zemí OECD. Alkohol je u nás velmi levný, ostatně všichni víme, že Česká republika je často vyhledávaná i ze strany turistů, Praha například pro takzvanou alkoholovou turistiku, to znamená, že skutečně sem turisté jezdí, protože tady je levný alkohol a já si nemyslím, že takto by se Česká republika měla prezentovat, že to je dobrý obrázek a že bychom skutečně s tím měli něco dělat a jsem rád, že v tomto směru Ministerstvo financí tedy na tento náš apel reagovalo a připravilo tento návrh, protože, jak řekla paní ministryně, skutečně Česká republika zaujímá nelichotivá místa, pokud jde o srovnání konzumace například alkoholu. Víme, že alkohol v České republice je odpovědný přibližně za 5,8% všech předčasných úmrtí v České republice. Bylo tady zmíněno ona konzumace zhruba 12 litrů čistého lihu na osobu. V průměru OECD je 9 a často se vlastně zapomíná, že skutečně alkohol je vysoce karcinogenní látka, že alkohol způsobuje rakovinu, že způsobuje samozřejmě velmi těžkou závislost. Alkohol je uváděn mezi 5 látkami, které skutečně způsobí nejvyšší závislost. Je to v zásadě tvrdá droga a 27 000 osob se léčí ambulantně právě pro poruchy vyvolané alkoholem. Ostatně teď jsme právě na půdě adiktologické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice, takže určitě pan profesor Mijovský k tomu taktéž něco řekne. Ve 12 letech zhruba je průměrný věk konzumace první sklenice alkoholu v České republice. Já si myslím, že právě to daňové zatížení cílí na tuto populaci, na děti, na mladistvé, protože tam ta cena může hrát velmi výraznou roli ve smyslu právě konzumace alkoholu a potvrzují to veškeré odborné studie. Alkohol způsobuje 250 chorob různého charakteru, kromě samozřejmě právě nejrůznějších forem rakoviny, tak cukrovku, různé kardiovaskulární choroby a podobně. 800 osob ročně zemře na předávkování alkoholem, takže to jsou čísla, která jsou jednoznačná a 6,5 tisíce osob vlastně zemře v důsledku tedy konzumace alkoholu. To je něco, co my potřebujeme řešit, protože je třeba si uvědomit, že ty dopady jdou do systému veřejného zdravotního pojištění a my bychom mnohem radši ty peníze využili například na léčbu dětí se zástnými onemocněními, které si skutečně svou nemoc nezpůsobily, než vynakládat ty prostředky na léčbu lidí, kteří konzumují nadměrně alkohol. Když se podíváme na ten další graf, tak vidíme právě to srovnání České republiky, pokud jde o konzumaci, kdy tady jsme tedy vlastně na druhém až třetím místě společně s Francií, na prvním místě Litva, takže je jasné, že skutečně i v tom mezinárodním srovnání na tom nejsme dobře. Když se podíváme na další graf, jestli můžu poprosit, týkající se spotřebních daní na tabák, tak opět srovnání v rámci zemí OECD. Česká republika má jednoznačně jedny z nejlevnějších cigaret v rámci zemí OECD, třetí od konce, což si myslím, že zase není nic, čím bychom se měli chlubit. Na nemoci způsobené tabákem u nás ročně zemře 16 000 lidí. Vždycky to rád přirovnávám k tomu, abychom si to dokázali představit, že to je zhruba jeden autobus plný lidí denně, který zemře na nemoci související s tabákem, což bezesporu také je něco, co potřebujeme řešit a chceme to řešit, protože ten systém to výrazně zatěžuje. Tady je pozitivní u tabáku, že se nám podařilo, za chvilku budeme slavit 2 roky od přijetí zákona, takzvaného protikuřáckého zákona, tedy zákona vlastně na ochranu
předškolními účinky tabáku, tedy podařilo se nám eliminovat vlastně kouření z těch veřejných prostorů, restaurací a podobně. My právě budeme k těm 2 letům také pořádat určitou tiskovou konferenci a už teď víme, že je zřejmé na datech, že skutečně to mělo pozitivní dopad na zdraví populace a jsme přesvědčeni o tom, že právě vyšší daňové zatížení je jednoznačně taktéž správná cesta. Znovu opakuji, všechny mezinárodní organizace nám toto doporučují a já děkuji moc Ministerstvu financí, že tento náš apel vyslyšelo. Děkuji. Děkuji panu ministrovi a svůj pohled představí paní Jarmila Vedralová, národní koordinátorka pro zdravotní politiku. Dobrý den, dámy a pánové. Z mého pohledu jsem velmi ráda, že se ministerstvo financí také právě vyslyšelo a reagovalo na naše studie, na naše poznatky, které přináší právě nebo způsobuje negativní dopady užívání návykových látek, jako je tabák, alkohol, vznik závislostního chování, problémové užívání, stejně tak u hazardu vznik závislosti. Musím říct, že toto opatření, které je nyní představováno, je plně v souladu i s připravovanou a dnes projednávanou národní strategií prevence a snižování škod spojených se závislostním chováním na období 2019-2027, které jsme připravili a schválila i Rada vlády pro koordinaci protidrogové politiky. Mimo jiné zaměřujeme se na zvyšování prevence, ale i snižování škod právě, jak už jsem uvedla, vyplývající z užívání návykových látek, včetně alkoholu a tabáku, závislostního chování ve společnosti. A nedíváme se z našeho pohledu pouze na zdravotní dopady, ale na celkové negativní dopady, které právě přináší toto problémové a závislostní chování. To znamená například u alkoholu, kriminalita, trestní činnost, trestná činnost, násilí, u hazardu zase dluhové pasti, z deprese s tím spojené a tak podobně. Čili skutečně nejsou to náklady jenom na negativní zdravotní dopady. Pokud se můžeme podívat dále, alkohol, tabák, hazard, situace v České republice je skutečně stále alarmující. Každý 10. Čech je ohrožen závislostí na alkoholu, co je velmi zajímavé, opakovaně nám také vychází, kdy děti a mladí dospívající uvádí, že dostupnost alkoholu a tabáku je stále výrazně vysoká, což je dostupnost jak cenová, tak i místní. Každý 4. dospělý člověk v Česku denně kouří, jak už bylo zmíněno, úmrtí lidí, 16 000 lidí zemře ročně. V riziku problémového hráčství se nachází přes 500 000 Čechů a hráč v léčbě za svou hráčskou kariéru prohrál průměrně 1,1 milionu korun. Pokud můžeme dále, tady bych se zaměřila ještě na alkohol. Máme vlastně studii, která nám v minulém roce spočítala náklady, které už byly zmíněné také. Jedná se o 59 miliard, to je právě na sanaci těch škod a nejenom zdravotních, které vyplývají z užívání, nadměrného užívání alkoholu. Pokud se podíváme na vybranou spotřební daň, rozhodně je nemůže zasanovat, protože je to pouze 10% těchto nákladů. Největší zátěž tvoří ztráta produktivity, což je 26 miliard a potom jsou teda i zdravotní náklady. Jak už bylo uvedeno, doporučení Světové zdravotnické organizace a dalších mezinárodních organizací, jako je OECD, je zvýšení spotřební daně, snižuje právě navázání, snižuje spotřebu a není navázané škody. A zároveň, co je důležité, oddaluje také první zkušenost. Ze studií opakovaně víme, že první zkušenost s alkoholem je u dětí 12-13 let. Pokud můžeme dál, ráda bych řekla, že toto je skutečně jedno z opatření, které přispívá ke snižování spotřeby. Ta opatření jsou komplexnější povahy, nicméně toto je
budu se opakovat, jedno z nejzásadnějších opatření, vidíte ho také na prvním místě z desatera, kdy jsme, kde máte vyjmenováno, co všechno vlastně přispěje ke snížení dostupnosti a ke snížení škod působených užívání návykových látek. Dále je to regulace, první je teda zvýšení zdanění, regulace reklamy, omezení dostupnosti, jak už jsem se o ní zmiňovala, časová, místní, cenová, identifikace a intervence, zvýšení kontrol také. V České republice máme zákaz prodeje a podávání alkoholických nápojů osobám mladším 18 let, ten zákon platí několik desítek let. A z praxe víme, jak jsme často zodpovědní v dodržování tohoto zákona. Zároveň jsou to také osvětové programy a podobně. Takže já to ukončím své vystoupení tím, jsem velmi ráda a děkuji za to, že Ministerstvo financí reaguje na tyto náklady, na tyto negativní škody a přichází s opatřením, které vám dnes bylo představeno. Děkuji. Nyní prosím paní profesorka Eva Králíková z první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a všeobecné fakulty. Dobré dopoledne, já moc děkuji, že můžu dneska být přítomna tomu, že se naše vláda staví tímto způsobem k daní na tabák, protože se tomu věnuje skoro 30 let. A je to skutečně nejúčinnější jednotlivé preventabilní opatření proti nepřenosným nemocem obecně, nejen proti kouření. Na tom je právě půvabné, že účinná prevence kouření nemusí nic stát, dokonce se na ní dá vydělat, jako je příklad těchto daní. Bohužel státu se nevyplatí, můžeme tam dát ten slide, státu se nevyplatí, nebo byste dostali takový letáček nebo přehled o mýtech a faktech souvisejících s ekonomikou tabáku, jsou tam i citace, takže z toho můžete pak čerpat podrobnější informace, alespoň v krátkosti, kromě tabákového průmyslu na tom opravdu nikdo nevydělává. A ten důvod je v tom, že pokud bychom zvažovali čistě ekonomický pohled, tak ideální den vaší smrti bude ten, kdy budete z plného zdraví odcházet do důchodu. Pak je ideální zemřít. Pak jsme jenom přítěží pro stát. Rozdíl v délce života kuřáka a nekuřáka v České republice asi 7,5 roku, ale problém je v tom, že polovina kuřáků dřív neumře a žijou stejně dlouho, jako kdyby kouřili. A ta druhá polovina, co umírá, jak už tady dneska zaznělo, těch zhruba 16 000 lidí ročně, ztrácí tedy v průměru 15 let. A z toho malá část málo, ale 3/4 22. A 22 let je doba, která zasáhne do ekonomicky aktivní části života. Pokud nezemřeme náhle, tak samozřejmě všichni nějakou zdravotní péči budeme potřebovat, ale dřív než umíráme, býváme práce neschopní a invalidní, čili jinými slovy kuřáci si na svoji zdravotní péči nestačí vydělat, to je ta ztráta produktivních let. Můžeme tam dát. Ten ještě bych to zdůraznila, že ten náklad převyšuje příjem z daní. V České republice nemáme úplně přesné výpočty, ale podle mezinárodních odhadů je to minimálně 2% HDP, což je přes 100 miliard korun ročně, takže to převýší ten benefit z tabákových daní. Často slyšíme argument, že kouřím proto, abych podpořil státní rozpočet, nebo kdyby si zítra nekoupil někdo cigarety, tak se zhroutí státní rozpočet. Já bych strašně ráda viděla, jestli mezi vámi je nějaký kuřák, někoho, kdo by ty peníze začal zahazovat, kdyby přestal kouřit. Prostě se investují jinak. A většinou se investují do služeb. A služby jsou něco, co na rozdíl od výroby cigaret zaměstná lidi. A tedy oživí ekonomiku. Navíc ten zisk přichází místním podnikatelům, nikoli nadnárodním koncernům. Můžeme dál, já nechci zdržovat. Další takový argument proti té vyšší daní bývá pašování. Pašování, pravda, do určité míry s cenou cigaret souvisí to příhraniční pašování, ale mnohem větší význam má pašování ve velkém a to souvisí především s úrovní kontroly tabáku a mírou korupce v dané zemi.
Když se podíváte na Evropu, tak nejvíce pašuje na východě a na jihovýchodě, kde jsou cigarety nejlevnější a nejméně na severu, kde jsou nejdražší. K tomu pašování jistě můžeme mluvit déle, ale nechci tím zdržovat. Tady je dokonce ukázka toho, že na účinné prevence lze vydělat a sice za méně prodaných cigaret s vyšší daní vybere stát víc peněz do státního rozpočtu. Vy jste asi ten slide dostali, tak není co dál pokračovat. Můžeme dál. Když porovnáte průměrný plat dneska a před 20 lety, tak, nebo i více, tak zjistíte, že si dneska, a cenu nejprodávanější značky cigaret, tak zjistíte, že si dneska koupíte asi 1,5x tolik cigaret za průměrný plat. Jinými slovy, že cigarety by měly stát zhruba 150 korun, aby byly stejně dostupné jako na začátku 90. let. Takže ta reálná cena je dneska mnohem nižší, než byla tehdy. Já nevím, jestli je tam ještě nějaký snad, myslím, že už ne. A tím poděkovala za pozornost. Děkujeme a nyní prosím pan Michal Bělovský, přednosta kliniky a viktologie první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a všeobecné fakulty medicíny. Vážené dámy a pánové, já budu velmi stručný, protože to, proč bych to rád doplnil, je v podstatě náš pohled za stranu preventivní. To znamená moment, kdy sice v minulosti jste asi často slyšeli, že otestovat preventivní intervence a změřit jejich efekty je poměrně náročné, někdy dokonce nemožné, tak na tomto poli za poslední 3 dekády došlo poměrně velkému a rychlému vývoji. Začaly vznikat první odborné společnosti a začaly se objevovat studie, na které bych vás rád na některé upozornil. To, co je potěšitelné, tak Česká republika u mnohých tady těchto aktivistů stali jsme se spoluzakladatele Evropské asociace pracovníků v prevenci a zakladatele i dalších oblastí. Současně v této oblasti se také věda pohnula dopředu, začaly se nám objevovat konečně také časopisy a vědecké týmy na různých univerzitách, které se testování preventivních intervencí věnují. Mimochodem používáme proto velmi podobné metodologické postupy, jaké třeba známe z farmakologického výzkumu a podobně. Zrovna v tomto smyslu skutečně ten posun je obrovský. Pokud ještě můžu upozornit, máte to ve slidech, tak tam jsou i některé části nebo některé studie, které mají svůj původ i v České republice. Co se týká potom těch samotných studií, které jsou už dostupné, některé z nich jsme se pokusili přeložit do českého jazyka, takže by si na některých serverech a dali jsme k dispozici jednotlivým institucím, znamená nebudu tady zbytečně dlouho zdržovat. Dokonce jsme již tak daleko, že těch studií takový počet, že začínají vznikat první metaanalytické studie, to znamená, že jsme schopni vyhodnocovat jednotlivá opatření, co se týká jejich celkových trendů. No a tím vstupuje na scénu již tady dnes několikrát zmíněná Světová zdravotnická organizace OECD, to znamená, to je ten pokus, který oni vykonali, oni sice byli jedni z posledních, kdo se k tomu procesu připojil, ale je to až na základě vlastně té velké evidence, kterou jsem před chvíli zmiňoval. A když se podíváte vlastně na ten soubor opatření, tak vám asi některé skupiny budou poměrně povědomé. Mnohé z nich jsou velmi populární, velmi propagované, ale současně se ukazuje, že jsou velmi málo efektivní. A bohužel to, co se ukazuje u dospělé populace, spousta preventivních nástrojů, které jsme schopni použít u dětí a u dospívajících a kde mají svůj efekt, tak bohužel u dospělé populace nefungují. U dospělé populace toho funguje velmi málo, tak jak už trochu více zmínila paní profesorka Králíková, jedním z nejúčinnějších nástrojů je právě cena a její ovlivnění prostřednictvím spotřební daně a dalších daní. Co se týká té nejlepší praxe, o tom již mluvila paní koordinátorka Vedralová, takže nebudu muset opakovat, máte je tam jmenovaná, to jsou opatření, která vykazují nejvyšší míru efektivity. A když to potom celé shrneme, tak vlastně to, co je na tom důležitého i pro ten dnešek, je, že je skvělé, že se to dalo do pohybu, je skvělé, že instituce, jako jsou ministerstva, které jsou za to zodpovědné, uvažují o takovýchto krocích a takovéto kroky uvádějí do praxe. Ale to, co bychom ještě rádi asi za odborné společnosti s paní profesorkou zmínili, je dotažení do kontextu těch jednotlivých opatření. To znamená, toto jsou jednotlivá opatření, ale ta patří do celkového přístupu národní protidrogové politiky. A tady máme na tomto poli ještě poměrně hodně co dohánět a jsou tam místa, kterým by bylo třeba věnovat další pozornost. Mimo jiné jde také o to, já vím, že to asi paní ministryně neuslyší úplně ráda, ale jde o to, aby stát nejenom tyto peníze vybral, ale dokázal je také nakonec poslat na ta místa, kde jsou potřeba. To znamená například to, že Česká republika například do prevence a do léčby nevkládá tak obrovské prostředky. Vy jste tam sice viděli tu obrovskou sumu, ale poměrně velká část těchto prostředků jde na především represivní opatření, nikoli preventivní a léčebná opatření, kde se těch prostředků až tolik nedostává. Znamená to, že máme trochu očekávání,
a doufáme, že v tomto směru nedojde pouze tady k některým dílčím opatřením, jako například spotřební daň, ale že se podaří dosáhnout také toho, že část těchto prostředků půjde do prevence a do léčby. A je otázkou, jestli to půjde prostřednictvím vázání na tyhle ty prostředky, anebo jestli to bude politické rozhodnutí. Podstatné na tom je, aby jedna z těch dvou cest nakonec proběhla a tyhle ty prostředky na prevenci a na léčbu dostupné byly. Děkuji řečníkům. Prostor pro dotazy. Dobrý den, prevenčními opatřeními je třeba omezení prodejní doby cigaret nebo tabáku nebo zavedení státní moci na prodej. Něco takového se zvažuje nebo nezvažuje? Co se týče těchto opatření, tak samozřejmě to jsou opatření doplňková, která také jsme zavnímali, že by bylo velice, velice důležité, aby prostě fungovala, aby existovala, protože znemožní prostě právě třeba mladistvím a znemožní prostě dalším skupinám tu dostupnost. To všechno souvisí spolu. Já teda bych zmínil jednu oblast, kde už jsme začali pracovat s paní kolegyní Vedralovou a s dalšími a chceme ji předložit, a to je otázka regulace reklamy. My máme dnes poměrně výrazně regulovanou reklamu na tabák, ale v zásadě není téměř vůbec regulována reklama na alkohol. Přitom ty dopady, jak jsme si tady řekli už několikrát, jsou v zásadě podobné na zdraví populace a z hlediska škodlivosti. A naším záměrem tedy je teď jít na to druhé, řekněme, nejefektivnější opatření po zdanění, a to je otázka právě regulace marketingu, regulace reklamy na alkohol, kdy jsme přesvědčeni o tom, že by ta regulace měla být obdobná, jako je u tabáku, že není žádný důvod, aby v tomto směru reklama na alkohol byla takto vlastně liberální, ale že bychom měli jít s podobnou cestou. Takže to je v zásadě opatření, které teď aktuálně diskutujeme a připravujeme nějaké návrhy změny legislativy. My jsme třeba ještě doplní, my jsme byli velice úspěšní u hazardu. Víte, že jsme dali celou řadu opatření do zákona o hazardu, která se potom promítla v té další rozhodovací činnosti, ať už na úrovni ministerstva financí, nebo i vyhlášek obcí, kde vlastně oni už dneska musí vycházet z té úpravy, že jsou místa, kde prostě hazard nesmí být, jako je v místech, kde se nachází školy nebo nějaká výchovná zařízení. Jestli k tomu můžu doplnit k tabáku, tak u nás je povolená reklama v místě prodeje a místa prodeje nejsou bohužel omezená, takže většina českých cigaret se prodá dohromady s potravinami, což by jistě nemělo být. A omezením by mohlo být to, že to bude jenom obchod s licencí, čili trafika, podobně jako to zavedli třeba v Maďarsku, kde rázem řádově o několik procent klesl prodej cigaret, protože prostě už to nemáte k tomu nákupu, není to tak dostupné. Další věc je, že věkové omezení pro prodej cigaret není úplně fungující preventivní opatření. Například v Kalifornii teď podporují návrh 21 let a tam se také podílí tabákový průmysl, čili to je dobrá kontrola toho, jestli něco funguje nebo ne, jestli to ten tabákový průmysl podporuje nebo nepodporuje. Zajisté jste viděli bitvu o nekuřácké veřejné prostory nebo teď daně, a z toho můžete soudit, že to jsou účinná opatření, na rozdíl třeba od toho věkového limitu. Tak, prosím, jdeme Salpetra Lidovky. Dotaz na paní ministryni Schillerovou. Když stát zaváděl přednedávnem pravidelné postupné zvyšování spotřební daně z tabákových výrobků mezi lety 2016 a 2018, tak jste mě to zdůvodňovali argumentem, že to je jediný správný způsob, protože skokové zvýšení daně by znamenalo veliké riziko nárůstu černého trhu, většího odbytu pašovaných a padělaných cigaret. A tohleto zvyšování v tomhle balíčku teďka je, aspoň v historii, tahle daně nejvyšší. Tak chápu to dobře, že vaše předchozí argumenty už neplatí a že se nárůstu černého trhu nebojíte. Tak já nemám ráda, když se vytrhává něco z kontextu, určitě to bylo v rámci nějaké debaty, která měla větší souvislosti, ale odpovím, a já jsem na to odpověděla i v průběhu té prezentace. To, že jsme zvedali v takto dílčím způsobem asi 2 koruny ročně na krabičku plus minus, pokud jsem se spletla o nějakou desetinku, tak mě to promiňte, v podstatě nestačilo.
My jsme dneska v situaci, kdy porušujeme harmonizovanou směrnici Evropské unie, která říká, já jsem to tu uváděla, že bychom měli v podstatě mít nastavenou spotřební daň tak, aby činila nejméně 60% vážené průměrné maloobchodní ceny cigaret. A to my v podstatě dneska nesplňujeme. A řešit se to dá pouze tímto vyšším nárůstem, ale, a tím vám odpovídám dál, my chceme udělat to od teď tak, že prostě navýšíme v těch dalších letech, to propočítáme a budeme navyšovat plynule, což byla i jedna z připomínek, která zaznívala v rámci připomínkového řízení právě od těchto tabákářských gigantů. A samozřejmě musíme to zasadit do celého kontextu ekonomiky, a to jsem říkala v úvodu. Jestliže nám vzrostla průměrná mzda mezi lety 2009 a 2019 o více než 45%, malo se blížíme 50%, tak samozřejmě se snížila ta dostupnost. Mluvila o tom i paní profesorka Králíková, mluvil o tom pan minister zdravotnictví. A toto musíte celé zasadit do tohoto kontextu a černého trhu se opravdu nebojíme. Nebojíme, protože máme celou řadu opatření, celní správa prostě je na to vybavena, máme tady povinné značení, nebojíme se toho. Děkuju. Další dotaz, prosím. Jako ekonomický deník, já jsem si chtěl zeptat paní Medralové, vašeho odborníku, že princip snižování rizik je podle vašeho pohledu těchto opatření dostatečně uplatňováno. Mluvíte o hard reduction a jestli je v těchto opatření, které jsou navrhovány, dostatečně zohledněno. Ano. Ano. Vnímám to skutečně jako, když se podíváme i na návrh změny spotřební daně u lihovin, u tabáku, určitě ano, je tento přístup reflektován v těchto opatřeních. Děkuji. V souvislosti se zavedením spotřební daně na ty takzvané nařízené tabákové výrobky, jsou platnosti na ty dvě lhůty, na skladnění a prodej těchto v souvislosti s argumentem, že to je spíš, proč jsme byli dlouhé, nebo zdali nejsou moc dlouhé. Já si myslím, že ty lhůty vychází z nějaké reality. Vemte si, že ty zahřívané tabákové výrobky byly naprostou novinkou. Já jsem prostě ztratila nervy a řekla jsem, že nebudu čekat na to, až Evropská unie vytvoří harmonizované zdanění pro tuto novinku. A už jsme to začali připravovat v minulé volební období, kde jsem byla, jak dobře víte, náměstkyní pro daně a cla. A tehdy díky volbám se to celé posunulo, takže jsme to celé analyzovali a tak dále. Je to zdaněné, jak na to se neptáte. A ta lhůta vychází z nějaké reality, protože oni vlastně, účinnost vstoupila od 1. dubna, pokud se nemýlím, do poloviny května tabákáři už to vlastně s těmi mohou prodávat těm prodejcům, těm maloobchodním prodejcům vlastně pouze do poloviny května s těmi starými kolky nebo vlastně s tím za těch starých podmínek. A vlastně ale dál, pokud jsou na skladech ty cigarety, tak mohou až vlastně do listopadu, tuším, pokud se nemýlím, tak mohou, může se ještě obvést s těmi starými kolky. Takže vycházeli jsme z nějaké reality, že to byla novinka, tehdy jsme to nastavili, oddiskutovali, to už prostě v zákoně takto máme. Ale to zvýšení, které vlastně nastane od 1. ledna 2020, tak se dotkne i jich. Oni jsou vlastně v nějaké rovině, my je zdaňujeme jako tabák, ne jako cigarety, ale jako tabák ke kouření, co říkám správně, tabák ke kouření, ale zvedneme tu cenu také. Prosím? Co se týče od ledna 2020? Ano. Co se týče zahřívaného tabáku? Zhruba, já mám pocit, že jsme tam mluvili asi o 100 milionech, pokud se nemýlím. Myslíte jako zvýšení teď procentní, nebo myslíte 10%, stejně, ano, já jsem teď rozuměla otázce. Ano, úplně stejně jako tabák ke kouření, tak, děkuju. Já jsem nerozuměla úplně otázce. Děkuji, ještě teda doplňující dotaz. Alkohol a priority na pana ministra, nejvíc lihu, to procentního čistého alkoholu Češi vypíjí v pivu.
50% toho na hlavu, co se vidí u nás lidů, se vidí od pivu. Potom o čtvrtina teprve jenom v lihovinách. Proč neuvažujete a neprosazujete i zvýšení daně u piva a proč nezavést i daně z vína, která také samozřejmě je velký zátěž pro zaprozdraví pijáků? Tak to asi bude dotaz na mě. Pan ministr by možná i to uvítal, kdyby si... Já nechci teda za něho mluvit, Tady je, my neuvažujeme o zvednutí spotřební daně ani u piva, ani u vína. Má to několik pragmatických důvodů. Začnu vínem. V podstatě bychom velmi administrativně zatížili všechny drobné vinaře. Vemte si, že oni by museli vytvořit daňový sklad, měli přibyla by jim další administrativa, velmi bychom je zde vyhodnili, takže my jsme tyto úvahy dávno, ani jsme je nikdy nezačali realizovat. V podstatě jsme opustili na samém začátku. Samozřejmě z pohledu těch zdravotníků, to se vyjádří pan ministr zdravotnictví, a možná moji kolegové do toho, já se jim nebudu plést, ale i tak, když jsme to debatovali, tak ty následky tam nejsou tak devastující, to jsou vlastně analýzy jako u cenného alkoholu, ale do toho se nebudu plést. A co se týče piva, tak v podstatě, kdybychom zvýšili spotřební daň u piva, já vím, že mě tlačíte trochu, abych citovala Švejka, nebudu ho citovat, v žádném případě budu se držet pragmatických závěrů a vlastně analýz, my i dnes v Německu mají nižší spotřeba, Německo, což je taková, bych řekla, velmoc ve spotřebě piva, docela velká, je to velká země silná, tak mají nižší spotřební daň než České republice. A my, kdybychom zvedli spotřební daň, tak bychom ještě více prohloubili ten rozdíl mezi pivem točeným, to znamená podávaným někde v restauračních zařízení, kde už by se ta cena začala pohybovat možná kolem, já nevím, já nepiju pivo, takže já nevím, kolik stojí dneska pivo, kolem 40 korun, plus bychom dali spotřební daň, tak jsme na 60, a tím, které se konzumuje prostě v těch domácnostech, takže zas bychom dále přesouvali tu konzumaci do těch, že to lahvové pivo dneska je samozřejmě mnohem dostupnější, do těch domácností. A to jsou všechno argumenty, proč my vlastně nechceme tuto, víte, jak jsme byli neustále s EET, osočování stran likvidace restauračních zařízení, ono se to teda nikdy neukázalo na žádné statistice, které jsme si získávali z různých zdrojů. A to jsou ty argumenty, proč prostě tady u těchto komodit to neuvažujeme. Za mě samozřejmě z toho zdravotního pohledu asi by to bylo k diskuzi. Na druhou stranu, kdo chce víc, nemá nic a pro nás je důležité, že vlastně po těch 10 letech, jak jsme o tom hovořili, vůbec tedy došlo k tomu, že ministerstvo financí pod paní ministryní je ochotnou navýšit onu daň aspoň na ten tvrdý alkohol, takže já si myslím, že pro nás toto je úspěch první. Asi nikdo nemůže předpokládat, že se z toho prvního nebo druhého místa v rámci zemí OECD hned posuneme někam na chvost. Je to nějaký postupný proces, ale pro nás je zkrátka úspěch, že se tedy podařilo, nebo podaří, doufejme, že se to prosadí, zatížit tvrdý alkohol a věříme tomu, že to bude mít dopad na celkovou konzumaci. Takže myslím si, že po těch 10 letech i tento krok je velmi, velmi pozitivní. Děkuji. Česká televize. Já bych možná poprosil přece jenom reakci možná od lidí, kteří se vykládali od nějakých ministře něco. Protože právě to tebou vyklává diskuze o tom, že se snižuje DPH, protože pán snižit DPH. Na druhou stranu tady mluví to, že je nutný po alkoholu zvyšovat spotřební daně. Jak se na to díváte, třeba vy, kteří tomu pomáháte? Já ještě řeknu k tomu DPH, abych vysvětlila, a pak samozřejmě vůbec se nebudu odborníkům plést do jejich řemesla. To je úplně diametrálně odlišná věc. To je právě spočívá možná někdy v laickém nepochopení rozdílu mezi spotřební daní a DPH. My skutečně máme v novele v zákona, změnového zákona k DPH u EET snížení DPH utočeného piva. To zdůrazňuji, utočeného piva. Což se vlastně se týká restauračních zařízení.
a nepředpokládáme, vůbec nepředpokládáme, že by se to projevilo na konečné ceně toho piva. To si prostě nechají ty restaurace. To jsme viděli u stravovacích služeb, u nealkoholických nápojů, kdy jsme snížili v souvislosti s první vlnou EET z 21 na 15, teď opakovaně snížujeme z 15 na 10 a zůstalo to. A je to jakási podpora. Je to jakási podpora, kdy oni volají, prostě zatížilo nás to administrativou a prostě my jsme to vyslyšeli a snižujeme v souvislosti s EET, ale jsou to spojené nádoby. Až bude EET, bude toto. A to jsou odlišné věci a skutečně je to jenom na to točené pivo. Vůbec se to nedotýká lahvového piva. Děkuji. Za mě jenom, tak paní ministryně ví, že já jsem ani pro to DPH vlastně tady nehlasoval, ale prošlo to, ale na druhou stranu víme, že my stále čelíme i v poslanecké sněmovně snahám právě o snížení třeba té spotřební daně na pivo nedávno kolegové z ODS a víte, jak jsme bojovali a nakonec jsme to vybojovali, že k tomu nedošlo, takže tady také je to vůbec o té politické reprezentaci, aby si uvědomila vlastně, jaké dopady má konzumace alkoholu a vůbec nemluvím o tom, jak jsou tady teď ty různé populistické návrhy týkající se navyšování vlastně tolerance konzumace alkoholu u cyklistů, vodáků, teď aktuální návrh týkající se navýšení u řidičů, což považuji za naprosto špatný krok. Takže vidíme, že zkrátka možná ne všichni si uvědomují tu situaci a my musíme bojovat za to, abychom aspoň udrželi to, co je, protože prostě asi nás čeká vlastně v tomto směru velký boj. Ještě si. Já možná jenom velmi kratičce, oni to sice paní ministryni, pan ministr řekl, se k tomu velmi obtížně něco dodává, protože to skutečně po dlouhé době, poprvé, když se takováto věc vůbec otevřela a když se o to tímto způsobem lze hovořit, to znamená, my jsme velmi rádi, že vůbec se bylo možné toho dotknout. Druhá strana mince je, že to, co paní ministryně řekla teď, je to klíčové, že my neočekáváme, že by mělo dojít k poklesu celkové koncové ceny. To je vlastně to, o čí jde z pohledu toho koncového spotřebitele, z hlediska toho preventivního dopadu, který od toho očekáváme. Ale samozřejmě je tady do diskuze několik dalších opatření, která pokud nezačneme o nich alespoň mluvit a nezačneme s nimi postupně spojovat, tak to nebude mít ten kýžený efekt. Padl tady již ten dotaz a bylo to dnes zmíněno, že to není jediné efektivní opatření a například ta místní nebo časová dostupnost je naprosto zásadní a to u alkoholu, zejména tvrdého alkoholu, ale bavíme se také o pivě, o víně prostě s sebou svůj efekt nese. To znamená, bylo by špatně, pokud by zůstalo teď pouze u toho a bude, jestli pan ministr vydrží a se trvá v přízni, co se týká tohoto tématu, tak my doufáme, že se podaří prostě tuto diskuzi udržet a zavést tedy i další opatření, která by měla následovat. Další dotaz? Prosím. Ano. Ano. To ne, to tolik nebude. Co se týče tabáku, tak je to asi 7,7, pokud se bavíme se o státním rozpočtu. Ano, o státním rozpočtu. Tak je to, protože na veřejných rozpočtech je to samozřejmě třeba v některých oblastech více, tak je to asi 7,7 v roce od roku 2020. Co se týče tvrdého alkoholu, tak je to asi 0,9 miliard, takže necelá miliarda. A co se týče hazardu, tak je to na státním rozpočtu 0,4 miliardy, 400 milionů, ale tam samozřejmě to bude mít dopad i pozitivní pro obce, takže celkově na veřejných rozpočtech je to 0,6 a stát asi 0,4 a obce asi 0,2. No, do necelých deseti se bavíme celkem. Tak samozřejmě ono se to velice těžko počítá, ale je tam jakýsi odhad, ono se počítá to inkaso vždycky tak, že tam je vlastně není ten lineární růst, jo? Že tam vlastně to má na to určitý vliv a dopad, takže počítáme s tím, že tam nějaký pokles bude. Takže
Ano. A teď poslední otázka, která má za našeho kolegu, který říkal, že jsem měl v prevenci. Máte nějaký plán, nebo to je skutečně to, jak byla váš kolega, jestli byl ten den? Já jsem odpůrce, a teď nejde vůbec o tento typ daní, všeobecně jsem odpůrce jakýkoliv, a to je proto, že jsem celoživotní daňař, odpůrce daňových asignací, to znamená, daň je vždycky neúčelová, není na ní zvázaná, má plynout do státního rozpočtu, má politická reprezentace připravit její využití a parlament zvolený v demokratických volbách má tento rozpočet schválit. To je jediné a správné. A takový příklad asignace, možná si vzpomenete, klasické v této oblasti byl hazard versus sport. Čehož tam byla určitá vázaná částka, která se dávala do sportu. A myslím si, že to nedopadlo dobře. A ještě dám na další příklad. Každá asignace vede k tomu, že vážete peníze na něco, řeknete, sem budeme vázat miliardu. Tak ten příjemce co udělá? Vždycky tu miliardu utratí. To znamená, ani to nemá ten efekt hospodárnosti a tak dále. Takže proti tomu určitě já budu, co mi síly budou stačit, prostě, ale všeobecně, to neplatí jenom pro tuto oblast, všeobecně. A pak je to o té další debatě, o hledání prostě cest v rámci rozpočtu. A budeme se snažit z toho politického rozhodnutí, aby skutečně na oblast prevence šlo vícero prostředků, protože si myslím, že to zkrátka má smysl. A souhlasím tady s panem profesorem Jovským, že to je prostě něco, co s tím musí jít ruku v ruce. To znamená podpora prevence skrz úřad vlády, skrz naše dotační programy Ministerstva zdravotnictví, ale to je samozřejmě pak o té debatě o státním rozpočtu. Přesně tak, ale přece jenom ještě upoutám vaši pozornost tím dotazem, jestli můžeme zpátky ten slide, kdy vlastně už to nemáme tady, tak jste viděli, že tam byl růst velký, že mezi léty, už máme mezi léty, vlastně 2014 až 2018 ten rozdíl výdaje státu na protidrogovou politiku, tak jsme byli na nějaké miliardě 0,12 a teď jsme za rok 2018 miliarda 625 milionů, takže prostě ta progrese tam je značná. A já myslím, že můžeme přijít, když tak individuální rozhovor. Děkujeme moc za pozornost. Díky. Děkujeme. Na shledanou.